Jindřich Reichl je naším hostem. Vítám vás, Fix TV, dobrý den. Moc děkuji za pozvání a přeji hezký den všem divákům. Jindřich Reichl je předseda strany Pro, právník, který po čase zvolává další demonstraci. I o tom budeme mluvit. Začnu ale průzkumem agentury Kantar pro českou televizi. Viděl jste ho? Viděl, ale já na ty průzkumy tak moc nedám, protože podle mého názoru se jedná především o manipulaci lidí, ale samozřejmě jsem s ním seznámen. Ano, já ho viděla a vás jsem tam neviděla. Takže vy tomu nevěříte, tomu průzkumu? Já nevěřím v podstatě žádným průzkumům. Já to mám jako Churchill, že nevěřím žádnému průzkumu, který jsem si nesfalšoval sám, protože v podstatě tím cílem těch průzkumů není zjištění toho, jak tomu ve skutečnosti je, ale snaha vlastně těm lidem sugerovat to, jak to je a jak by si přáli, aby to dopadlo. Taková jaksi mentalita každé osobě je to, že přisypává na vyšší hromádku. A z tohoto pohledu samozřejmě ta snaha těch různých agentů a lidí, kteří stojí v jejich pozadí, je o tom, aby zůstal zachován status quo, aby se příliš mnoho nic neměnilo. A když se podíváte třeba na výsledky slovenských voleb, které dopadly úplně jinak, než agentury předpokládaly, kdy tam progresivné Slovensko mělo vyhrát, podle agentur nemělo dojít k Brexitu, podle agentur neexistovala šance, že by Donald Trump porazil Hillary Clintonovou, tak já myslím, že každý normální člověk už se tomu může dneska jenom tak s pozvednutým obočím smát. Takže vy nepropadáte nějaké skepsy, věříte si dál? Já rozhodně, tak ty průzkumy jsou tady různé. Sanep nám dává 5,5%, Phoenix přes 4%, Median 2%, dvě, Median 2%, procenta. Procenta, předtím 3%. Víte, na tom vzorku tisíce lidí nemáte absolutně šanci tyhle ty procenta, ta malá procenta správně zachytit, protože to je rozdíl mezi 20 a 50 lidmi. To Dobře, prostě dle Kantaru, korek. ale se ano už blíží ke 40%, kdybychom se toho měli držet, o čem to svědčí? Já tomu, uh, myslím si, že to, že to není uh, realita. Ne? Ano, je zcela jednoznačně nejsilnější stranou v současné době, o tom nemá cenu pochybovat, ale já bych řekl, že to je právě průzkum, který byl trošku zaměřen proti straně Ano, protože když už někdo má až moc, tak většinou to lidé, lidé, mají tendenci od té strany odcházet a aby, aby tady nebylo, ta snaha lidí velmi často je vyvažovat uh, uh, ty jednotlivé jaksi, síly těch uh, jednotlivých stran. A já myslím, že 39% je opravdu přehnané, Nicméně to, že ano, v současné době zbírá zejména nespokojené voliče, kteří už mají dost toho, co tady předvádí Petr Fiala, to je asi zcela zřejmý fakt. A nemůže to svědčit o tom, že lidé chtějí volit na jistotu, že chtějí dát hlas straně, která se opravdu má šanci dostat a bude tedy prosazovat to, co jim slíbí? V tom, Jinými slovy to může potom poškodit vás jako malé strany? V tom s vámi souhlasím a já pevně doufám, že lidé nebudou chtít volit na jistotu. Protože podle mého názoru ti lidé by měli chtít jaksi zásadnější změnu než to tu změnu pouze kosmetickou, kterou dle mého názoru nabízí víceméně ano, protože my jsme přesvědčeni o tom, že hlavní problém současné České republiky. Tkví v tom, že jsme v podstatě ekonomickou kolonii Bruselu, ekonomickou kolonii západu. A že se z této pozice prostě musíme vymanit. Já odmítám být prostě panáčkem na šachovnici Spojených států amerických, ať už v té válce na Ukrajině nebo v nákupu F-35, kde prostě 150 miliard korun my teď potřebujeme opravdu na jiné věci, než na to, abychom podpořili americký zbrojní průmysl. A ano, byť nám je ideově blízké, a já tady rozhodně nechci zatloukat nějaký klín, mezi nás, to v žádném případě ne, ale lidé by si měli uvědomit, že prostě zrušení nákupu F-35, zrušení DCA smlouvy, zásadní v podstatě vymezení se v rámci Evropské unie na úrovni Fica nebo Orbána, ano, nepřinese. My zcela jednoznačně k tomu připravení jsme a já se netajím tím, že v podstatě chceme realizovat politiku Viktora Orbána a Roberta Fica v České republice. Až tak to, to řeknete. No, prostě jednoznačně. Uh... No. Je přeci jenom něco, co praktikovat jako Viktor Orbán či Robert Fico nechcete? E, tak na detailech bychom asi se mohli, mohli neschodnout, ale ten základ je naprosto zřejmý. E, Robert Fico, když vyhrál volby na Slovensku, tak řekl jednu věc. E, řekl, dnes tady skončila vláda politických neziskovek. Přesně to bychom chtěli zrealizovat i u nás. Čím vám vadí politické neziskovky? Politické neziskovky jsou chapadla. chapadla těch právě vouk zájmů zelených nesmyslů propagandy, která je zcela jednoznačně prostě postavená na adoraci Ukrajiny, přestože prostě režim Vladimira Zelenského je zločinným režimem, skorumpovaným režimem, režimem, který by měl prostě skončit v hágu, protože oni obětovali svoje vlastní obyvatele v rámci celé té nesmyslné války. Já jsem rád, že už i papež se přidal konečně na naší stranu. Ukrajina se ale... proti agresorovi, to nespochybně. Ani Robert Fico, který říká, Jan... že Rusko porušilo mezinárodní dohody, ja, ja, ale a je agresorem. Přece, my přece říkáme úplně to samé. My říkáme stejně jako Fico, jako Orbán, jako papež, jako všichni, kteří jsou dneska na té realistické straně vidění toho konfliktu, že to pokračování toho konfliktu je něco, co tu Ukrajinu prostě devastuje na roky a na desetiletí dopředu. Ta situace je dnes postavená tak, že čím déle ten konflikt bude trvat, tím hůře pro Ukrajinu. Kdyby někdo realizoval náš návrh na uzavření příměří před rokem, tak Bachmut nebo Avdivka mohli zůstat ukrajinské. Teď už nebudou, nikdy. Rusové už je nevydají. To znamená, že se neustále horší pozice Ukrajiny. Horší se je pozice ekonomická, vojenská. Ta země bude zdevastována na desetiletí dopředu, protože jí budou chybět dvě generace, které normálně platí do systému sociálního, zdravotního a tak dále a tak dále. To znamená, že čím déle ta válka bude trvat, tím hůře pro Ukrajinu. A to je pozice, kterou podle mého názoru dneska vnímá každý realistický člověk. Tak když jste, který se na když jste zmínil papeže Františka a jeho vyjádření, že by měla Ukrajina mít odvahu vyvěsit bílou vlajku, jinými slovy, vyzdát se, s tím souhlasíte? Já jsem, můj názor je stále konzistentní, to znamená, návrh je uzavřít okamžité příměří, klid zbraní. To je věc, která je naprosto běžná, mnoha konfliktech v historii už to fungovalo, přestože se pak třeba začalo znovu válčit. To je prostě věc, která může nastat, ale v tuhletu chvíli ukrajinská protiofenziva, kterou tady sledujeme už 10 měsíců, tak nám stála nebo nás stála, Ukrajinu stála 100 000 mrtvých lidí, my jsme prohodili oknem desítky miliard dolarů a výsledek je takový, že Ukrajina přišla o strategické město Avdívka. Takže z tohoto pohledu prostě dnes ta situace je naprosto zřejmá. Jakékoliv představy o tom, že Ukrajina dobije zpátky Donbas nebo Krym je chimér, to je, to, to, to vždycky říkám, to ať si lidé přepnou na ČTD a dívají se na pohádky. Nic takového nenastane. A my se teď bavíme o tom, jestli prodlužovat krve pro lidí, jestli prodlužovat utrpení to celé, které tam vzniká jak na ukrajinské, tak na ruské, ale i na evropské straně. A nebo jestli si říct, pojďme uzavřít příměří a pojďme jednat. Robert Fico k tomu řekl krásnou větu a já mi naprosto podepisuju. Je lepší uzavřít příměří a deset let jednat, než deset let válčit a pak se dostat k tomu jednacímu. Robert Fico také mimo jiné řekl, že Česká republika se rozhodla podporovat válku na Ukrajině. To vrazilo klín mezi českou a slovenskou vládu, protože premiér Fiala zrušil konzultace. Vím, vy jste poslal dopis a tak dále. My se o něm budeme bavit, ale zajímá mě, jestli Váš názor, jestli i tady souhlasíte se slovy premiéra Fica, že Česká republika se rozhodla podporovat válku? No, zcela jednoznačně. Vy... Čili myslíte, že Česká republika nechce na uh, Ukrajině mír, akorát ho chce dosáhnout jinou cestou? Česká republika cestou? je momentálně zemí, kterou, kde vládnou politické marionety. To jsou lidé, kteří jsou loutkami, kteří vůbec neprosazují české národní zájmy. To, že Petr Fiala přijde s nápadem, že budeme nakupovat zbraně od třetích zemí a budeme je posílat na Ukrajinu, s tím ponižuje Českou republiku na překupníka se zbraněmi. To je něco, co já absolutně odmítám. On řekne, že budeme kupovat zbraně od zemí, které si odmítají špinit ruce. Co tím jiného říká? Že my si ty ruce už Víte, já když jsem dělal rozhovor s Kotem Ritrem, což je člověk, který tomu na rozdíl od paní Černochové a všech členů naší vlády skutečně rozumí, tak on řekl jednu krásnou větu. Za každou zbraň, kterou na Ukrajinu pošlete, vytváříte jednoho mrtvého Ukrajince. A já prostě nevidím ty kousky území někde na Donbasu. Já vidím ty rodiny, které každý jeden den přicházejí o své syny, o své dcery. Teď a tady vám říkám, že kdyby kdokoliv z nás, já tam měl své dítě, vy jste tam měla své dítě. A věděla jste, že každý ten může zemřít, tak oba dva tady budeme zvedat ruku ať je to příměří zítra. Aby jsme o, té, o ty svoje děti nepřišli. O tom jsem naprosto pevně přesvědčen. Že by zvedla ruku i premiér Fiala? Uh, Petr Fiala je člověk, který podle mého názoru vůbec není pánem svých myšlenek. To je opravdu skutečně prostě politická loutka. Pojďme si to přiznat. A kdo ho řídí? No řídí ho samozřejmě zájmy ze zahraničí, řídí ho Washington, řídí ho Brusel. Vidíme to každý jeden den. A řídí ho prostě americká ambasáda, která mu tady dává jednoznačně notičky. Já znovu říkám, prostě. To, že si jdeme kupovat za 150 miliard letadla, která nepotřebujeme a která dostaneme možná v roce 2031, v té smlouvě není jediná sankce, takže když nám američani v roce 2031 oznámí, že nám ty letadla dodají o 10 let později, tak my s tím neuděláme vůbec nic. Tak to je prostě kontrakt, který nemůže žádná příčetná osoba podepsat. To je prostě totální úlitba, kdy z peněz našich daňových poplatníků my podporujeme americký zbrojní průmysl. A poslední větu, kterou bych k tomu chtěl říct, víte ten rozkol mezi, mezi vládou Petra Fialy a Roberta Fica? To není rozkol, který je dán odlišným pohledem na Ukrajinu. To je rozkol, který je dán tím, že Robert Fico hájí zájmy slovenské republiky a Petr Fiala hází, hájí zájmy svých donátorů a, a svých svých páníčků, ří, kteří ho řídí. Takhle je to jednoduché. No, myslíte si, že premiér Fiala tímto jednáním, a, a, že zrušil ty konzultace, která jsem zmiňovala, zasáhl do prezidentských voleb, které se blíží na Slovensku, budou za týden? Zcela jistě, zcela jistě. Já myslím, že ty volby hrály velmi zásadní roli, že je tady snaha prostě dostat pana Korčoka na hrad. A to myslím, že je neoddiskutovatelné. Já znovu říkám, já jsem zvědav, jestli tedy předušíme vztahy s Vatikánem, po té, co papež v podstatě prohlásil to samé, co Robert Fico, tak uvidíme, jestli česká vláda zareaguje úplně stejně ve vztahu k Vatikánu, jako zareagovala ve vztahu ke Slovensku. Myslím, že, to se, že se toho nedočkáme. Nicméně dal byste tedy zapravdu Petru Pavlově, který řekl, že pokud bude vládnout Robert Fico, naruší to vztahy Česká Slovenska, což se vlastně stalo a... Petr Pavel to říkal před volbami. Já bych Petrovi Pavlovi nedal zapravdu vůbec v ničem. To je... No moment, ale tak toto to, to, to se naplnilo, nemyslíte? To je, to, je, to je ostuda České republiky, tenhle člověk. A já jim bytostně pohrdám. Myslím si, že, že je neuvěřitelnou hanbou České republiky, že jsme si zvolili takového člověka nahrát a není důstojným následovníkem Miloše Zemana ani náhodou, ani Václava Klauze. Ale to, co chci říct, je to, že my přece musíme zcela jednoznačně respektovat to, že náš sousední stát má jiný pohled na zahraniční politiku než my. My přece nemůžeme diktovat Slovensku, jakým způsobem oni mají vést svoji zahraniční politiku. Robert Fico by si něco takového vůči naší vládě nikdy nedovolil. Nikdy nedovolil. To znamená, ta chyba je zcela jednoznačně na naší straně. To je neodiskutovatelný fakt. My tady v podstatě říkáme, pokud nebudete mít stejnou zahraniční politiku, jako máme my, tak se s vámi nebudeme bavit. No tak, ale to je jednání na úrovni dítěte ve druhé třídě základní školy. Vy jste Robertu Ficovi po té, co premiér Fiala se s ním rozmotřil, tak jste mu poslal otevřený dopis. Kolik lidí ho... Po... Podepsalo a už je na Slovensku? Myslím si, že je to kolem 15 tisíc. Díval jsem se včera, bylo to něco kolem 14 tisíc, dnes jsem se nedíval, nebo přes 14 tisíc to bylo včera, takže věřím, že už to bude přes 15 tisíc lidí. Věřím, že kdyby o tom dopise věděli další občané České republiky, tak budeme ve 100 tisících a plánujeme předat ho příští týden přímo v Bratislavě, protože my považujeme Slovensko za náš prostě nejbližší národ, nejbližší naše bratry, Chceme s nimi udržovat velmi dobré styky, chceme respektovat to, že mají jiný, jiné názory na určité věci, než máme my. To je, myslím si, naprosto v pořádku. A já to řeknu úplně, úplně jednoduše, a, aby to lidé pochopili. Já prostě odmítám vyměnit Ukrajinu za Slovensko. Odmítám. Hmm. Vy jste říkal, že žádný stát by se neměl plést do záležitostí, vnitřních záležitostí jiného státu. Um. Proč jste premiéra Fica? Proč ho zvete na svou demonstraci, která se má konat za týden? Tak za prvé, protože si to lidé vybrali a odhlasovali. My jsme měli takovou anketu, kdo má na té demonstraci mluvit, a Robert Fico tam získal velký počet hlasů, takže už z tohoto důvodu jsme formálně i museli pozvat. Já předpokládám, že Robert Fico se nezúčastní osobně, za jsou prezidentské volby, a za druhé on přesně bude ctít to, že se nebude z pozice. Exekutivního člena, vlastně šéfa exekutivy Slovenska, míchat do vnitřních záležitostí České republiky. Je něco jiného, když jste opoziční politika, když jste vládní politik. Nedovedu si představit, že bych. Jako vládní politik, kdyby byl předsedou vlády nebo člen vlády, že bych jel na Slovensko podporovat jednu nebo druhou stranu. To se prostě nedělá. My jsme v opozici, my si můžeme jasně dovolit demonstrovat sympatie k jednomu nebo druhému názorovému proudu. A jak říkám, my se skutečně netajíme tím, že máme k Robertu Ficovi a k Viktoru Orbánovi velmi blízko. Podle mě jsou to dva největší státníci Evropy v současné době, převyšují o 10 hlav Olafa Šolce. Emanuela Macrona nebo Rishiho Sunaka. A věřím, že ta spolupráce právě se Slovenskem a s Maďarskem by měla být budoucností a budoucí vizí pro Českou republiku. Zůstaňme ještě u té, u té vaší demonstrace. Přiznám se, nevím, už koliká ta, to bude. S jakým počtem demonstrantů budete spokojený? No, co největším samozřejmě je to. Budete spokojeni, když zůstanete takzvaně je... na svém? To znamená, že ten počet bude stejný jako minule? Nebo... Upřímně bych byl rád, kdyby přišlo více lidí než minule. Já jsem lidem slíbil, že pokud bude Václavské náměstí zaplněno celé, tak uděláme velmi záhy letnou. A v podstatě apeluji na občany České republiky s naprosto jednoduchým skazem. My tady nejsme od toho, abychom vás přemlouvali a vy nejdete na Václavské náměstí proto, abyste podporovali nějakou politickou stranu. Dokonce na to Václavské náměstí, přestože to organizujeme my jako strana pro, platíme to celé, tak zveme i ostatní politiky z jiných opozičních stran, abychom dokázali těm lidem demonstrovat, že když jde o tuhle zem, tak jsme schopni překonat své rozdíly a postavit se na jedno pódium proti té vládě, která prostě devastuje tuhle zem. Takže na vaši otázku byli bychom rádi, aby těch lidí bylo ještě více a říkáme těm lidem, že je to odpovědnost každého jednoho z nich, každého jednoho z nás, jak to v té České republice bude vypadat. A pokud tu odpovědnost nepřijmeme a budeme stále čekat, že to za nás vyřeší Babiš, Okamura, Reichel nebo kdokoliv další, tak se v téhle zemi vůbec nic nestane je potřeba, aby lidé pochopili, že tu sílu něco změnit mají pouze oni, nikdo jiný. Dobře, ale něco změnit se dá akorát u voleb. Není to pravda. Na Václavském náměstí to nezměníte, jako když premiér Fiala je vůči demonstracím imunní. Ostatně jsme to mohli vidět <laughs> on, v případě zemědělců. On není imunní proti tě, těm demonstracím. On jenom realizuje strategii týmu KRIT, ministra Rakušana, který říká identifikovat, zostudit, pojmenovat. To znamená, on každou demonstraci se snaží v podstatě marginalizovat a říct, že jsou zatím nějaké proruské síly. V Německu, když jdou traktory, tak to jsou krajně pravicové traktory, tam jezdí nacistické traktory, u nás jezdí pro traktory. Já myslím, že normální člověk už se tomu může jenom Dobře, svát. ale v případě jiné demonstrace, a teď mám na mysli tu poslední demonstraci zemědělců, řekl, že ústupo, nebude ustupovat nebude tlaku a že se mají sednout u jednacího stolu, a... sejít u jednacího stolu a tam jednat. A ještě pohrozil, že dvě miliardy. No, to, co pohrozil, to je podle mě. A... No, Neuvidí. Něco, něco naprosto skandálního. On nemá vůbec čím hrozit. To je úplně, to je úplně směšné. On ty zemědělce dostal do situace, kdy jim nezbývá nic jiného, než prostě přijet protestovat za své zájmy. Ti zemědělci, kdyby trošku mohli normálně žít, tak jsou doma na poli, to jsou normální lidi. A prostě starají se o, ta, o ty, ty, svoje usedlosti a pracují od rána do večera. Myslíte i ty pondělníky, i ty čtvrtečníky, ne? a samozřejmě, zemědělce, všechny. Sam, víte, jako snaha je rozdělovat je jenom zase eh, trapná snaha, prostě divide tym tím prostě rozděl a panuj. V momentě, kdy v mezině zarazíte klín a začnete říkat, tihle jsou ti a tyhle jsou ti zlí, tak to je přesně to, co prostě Fiala chce a ti lidé prostě, ať už jsou to zemědělci nebo občané České republiky, na tuhle strategii nesmí přistoupit za žádnou cenu. A já jenom řeknu jednu věc, Prostě ta mantra, že Fiala se těch demonstrací nebojí, je, to je nesmysl. On přece já neříkám, ne... že se jich nebojí, já jsem říkal, že je imunní a že, není imunní. Říká, že nebude není, podléhat není. žádnému tlaku. On se je snaží a přece nečekáme, že Fiala řekne, pane jo, to byla demonstrace, jestli přijde ještě jednou, tak já si odstoupím. To přece neřekne. Ten člověk hraje šachy a snaží se nám právě v sugerovat, že je vůči těm demonstracím imunní. Není. Každé té demonstrace se oni bojí jak čert kříže. Bojí se jak jenom dvou dů... bojí... Jak to víte? Tak já mám dobré informace tam o tom. taky věřte od koho máte ty informace? To mám, nebo můžu říkat, ale samozřejmě... Jako z blízkosti premiéra, FIA, Z blízkosti vlády, z ministerstva vnitra a tak dále tak dále. Mm. Ti lidé tam jsou taky normální, někteří, kteří tam pracují a prostě už všech mají úplně plné zuby. Uh, nemůžu to říkat, protože bych je tím popravil. To by byl fakt polibek smrti. A ty ale, informace potřebujete dále, že? Ale, ale realita, je, realita je taková, hlavně nechci nikomu ubližovat. Ale realita je taková, že oni mají strach jenom za dvou věcí, a to je média a lid. A prostě to, že se snaží nám říkat, my jsme proti tomu imunní, se, tím se snaží v podstatě říkat, nechoďte tam, nemá to cenu. Uh, masové protesty změnily mnohé v mnoha jiných zemích. V Bulharsku musel odstoupit premiér Petkov po masivní demonstraci. Dobře, to já připomeňte mi, co změnili u nás v České republice masivní no, demonstrace. No to je právě ten největší problém. Uh, u nás v podstatě od roku 89. Uh, teď nechci zabředávat do těch historických souvislostí a jak to bylo celé, jak si připraveno, ale zcela jistě, kdyby ti lidé nevyšli tenkrát na letnou, tak ten režim, komunistický režim se tady ještě nějakou dobu udržel. To znamená, že ty demonstrace dokázaly změnit to, kdy komunisté neměli 108. Od té doby uplynulo 35 ano, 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 let? Ano, ano. A to je přesně to, proč jsou lidé k demonstracím skeptičtí. Máte naprostou pravdu. Lidé viděli, že mnoho a mnoho demonstrací nevedlo v České republice vůbec k ničemu. A nevedlo k, ni k ničemu proto, protože ti lidé nebyli ochotní se sjednotit a většinou do právě mezi ně někdo dokázal zarazit ten klín. My nejsme schopni se postavit za souzem, tak jako to dokáží Němci, Poláci. Podívejte se, co se děje v, v Polsku. Co pak to nemá smysl? Samozřejmě, že to má smysl. To, že ti Poláci dneska blokují hranice, že prostě odmítají jaksi ukrajinské obilí a tak dále a tak dále. To má přece svůj hluboký smysl. V Polsku mimochodem, když byla velká demonstrace zemědělců, tak odstoupil tehdy ministr zemědělství. To znamená, že ten lid má tu sílu a oni se nám jenom to snaží. Jsme, víc, to jsme že ale nikomu. v Polsku. Uznejte, že ty demonstrace no u nás jasně. jsou jiné. Jsou. A, to, a jsou jiné právě proto, že náš národ, naši občané velmi často, zaprvé, zůstanou doma, já tomu říkám 3L, letargie, laxnost a lenost. A ti lidé prostě zůstanou doma a řeknou: Ono to nemá smysl, oni stejně neodstoupí. A právě díky tomu, že zůstanou doma, tak to nevíde. No dobře, a jaký tam chcete tedy dostat, jak chcete je přesvědčit. A jezdím po celé republice. Nejenom já. I kolegové, senátorka Jana Zvěrte Kamplová, Jarda Foldina, který tam bude také vystupovat, Matěj Gregor a další. To jsou lidé, kteří jezdí po celé republice a my trpělivě vysvětlujeme těm lidem, že pokud nechtějí, aby tady Fiala vládl do roku 2025 tak se prostě oni musí postavit mu, protože v té poslanecké sněmovně se to nezmění. Tam ti lidé si prostě ten rybník nevypustí. A já jsem pevně přesvědčen, že tahle země si nemůže dovolit další dva roky vlády Petra Fiary. A stejně tak věřím, že si to myslí drtivá většina občanů České republiky. Jenom tak trošku nevědí, co s tím mají dělat. A my jim říkáme, politici SPD, já, Jana já Zvěrte-Kampová a další, pojďte prosím dát té vládě najevo, že už jí máte dost a že musí skončit. Je to věc, která prostě v České republice tradičně vyvolává nedůvěru a skepsy. Je to strašně těžká práce ty lidi přesvědčit. Já tomu dávám obrovské množství svého času a své energie, ale přesto věřím, že to má smysl, protože co je druhá varianta? Sedět doma a dívat se, jak nám... Čekat do, do, řádných volat. Jak nám fiala ničí zem. Ale já, víte, já jsem, já jsem bytostným odpůrcem toho, názoru, že Někdo může prostě tady slíbit před volbami, co chce. Vyhrát ty volby na základě lží a pak tady čtyři roky dělat úplně něco jiného. Dobře, je... a i kdyby vás bylo na Václavském náměstí čtvrt milionu, půl milionu, tak myslíte, že s premiérem Fialou to hne? Myslím si, že ano, protože v tu chvíli se vytvoří opravdu úplně jiný, jiná forma tlaku, než je v současné době. Všimněte si, že po té demonstraci vždycky následuje to, největší problém je, je v tom, že ta vláda má na, své straně, na své straně mainstreamová média. A ta mainstreamová média začnou spochybňovat, že tam bylo 10 tisíc lidí, což je absolutní nesmysl, když máte zaplněnou půlku vácováku. Ta mainstreamová média začnou říkat, že je to nějaké proruské a že zatím stojí nějaký šílenec Tak se premiér Fial nemusí přeci médií bát. A Říkal se... jste, že se ano, bojí médií ale, a demonstrace. Ale v momentě, kdyby ten Václavák byl plný a přišlo tam čtvrt milionu lidí, tak ta média už nemůžou říct, že je to nějaká malá proruská skupinka, která je Jak někde která, organizovaná. No, Ale už se to začne měnit. Ono i po té minulé demonstraci, protože já jsem je zažil vše.

tak zatímco vlastně po té první, oni Rakušan jenom arrogantně řekl, že to je nějaká proruská demonstrace, tak po té zářijové demonstraci, když už byl na aktuálně CZ a odpovídal tam, tak tam okamžitě už musel couvat a říkat, ne, to já jsem takhle nemyslel. Takže opravdu je to o tom soustředěném tlaku. Ve Francii premiérka odstoupila právě také kvůli protestům, řekla, že už jí nevěří dostatečný počet lidí. A já jsem prostě přesvědčen, že ti lidé musí něco dělat a za sebe říkám, a mám to celoživotní celou, celou životní svoje přesvědčení, které vychází z citátu Tomáše Bati, neříkej, že to nejde, přiznej si, že to neumíš. Všechno jde, když se chce. Poslední otázka, poprosím stručnou odpověď. Zvali, zvali jste premiéra Fica, ten zřejmě nedorazí. Kdo se objeví? Je nějaká výrazná persona, která promluví k demonstrantům? Ano, ale to si nechám s, s prominutím až na tiskovou konferenci, kterou máme v úterý 19.3. v 13 hodin, tak tam budeme představovat tak tyhle jedno hodin. jméno? Vy tam budete? A... Já tam budu, jak už jsem říkal, Jana Zvěrtek-Hamplová, Jaroslav Foldina. Někdo, do nás překvapí? Myslím si, že ano, ale nechám si to až na to úterý. Nedostanete to země. <laughs> děkuji, že jste přišel. Já moc děkuji, bylo to velmi příjemné. Děkuji, nashledanou a hezký den všem divákům. Jindřich Reichl byl naším hostem.